panenka rovná. No. A ty jsi neřekl jako pointu, jestli vraždila, nebo co dělala jako pak? No to samý, co ta Anabel, ne? Co dělá Anabel? No tak lidi mají blbý pocity, tady to viděli, se hejbá, tady ty pičoviny za. No prostě takovýhle věci, ne? To není jak Morečaky, že veme nůž a Marava zabije tě. To jsou jenom filmy, realita je jiná. Tady jsou měřiče, pozor. Ještě ne. Teď. Hele, a na co se bojíš ptát těch duchů tam? Musí přijít samo, to nemůžeš člověk si plánovat. Samo ne, takový ten pocit, takový, ten mám taky vždycky. Že si jako samo to tam jede. Že se ptát. Už musí přijít na tebe samo, ne? Musíme jakoby do tady ty budovu, no. Tady po kolejích chůže. Opravdu špatně. Počkej. Bo ty kole, hele, aby nešli do Ne, my musíme tam, za ten barák, do zádu. Tak my budeme muset tady tudy přes ten plot. A tam někdo bydlí na tady? A tady přes ten plot, ne, neblázni, musíme, ale... No, takže po kolejích jdeme. Takže dolů. Počkej, já tam musím dát tu. Je to tady. Že tam, takže kájo, musíme tady po kolejích. Jak po kolejích víš, že je to tam? To je napravo. A někdy je tam do lesíka nějaký. Jo, no jasný. No. Máte baterky, že to? Mají baterku? Jo. To je rozumím. Tady moc nesvítí, vole. Tyhle, tam je odsud otevřený dveře, okolo praský sklo. Počkej, ale tam jenom je týpek, ne? Je? Se mi nezdá, že by to bylo jen tak otevřený. Jo, je. Tady, zeptej se. Tam je frér, že? Dobrý. Kudy se tam dostaneme, že to je nějaká fabrika? No a tady je Železárna tam není. soukromí, tam nemáte co dělat hlavně. A co tam je teda? Fabrika? No, fabrika prostě, to jsou to mají pozemek. Jo, dobrý. Tak to přijím, zavři to, doboukni to. Ale, a tady je někde nějaká klinika opuštěná, stará. To nevím. Píču Fabrika, to musíme. z práce volá skéru jak svině. Skero. No a jinak lidi, takový menší info. Měli jsme točit opuštěnou nemocnici, do které jsme jeli skoro 3 hodiny. Ta nevyšla, takže se vracíme směrem domů a hledáme tady nějakou kliniku opuštěnou, ne? Nebo co? No, klinika. A už tady chodíme třeba půl hodiny a jako momentálně jsme ji nenašli ještě. Dominik se šel tamhle zeptat na vrátnici, jsme tady u nějaký fabriky. Vlastně u té, ze které jsme viděli vycházet ty lidi, pofiderní lidi, no. Který vyšli z práce, hned zapálili vole špeka nebo co to měli. A vyšli úplně na druhé straně, že jo, u nějakého lesa, tam, kde jsme parkovali předtím. Jo. Takže, nevím, no. Já myslím, že to je opuštěný, vole, taková stará fabrika, viď? No. Ale ono, ty vole, normálně... Teď jsme vlastně jako ze přední strany, že jo. Já myslel poprvé, že to jsou taky nějaký urbexáři prostě, že tam šli prostě natáčet nebo něco. Jo. Ale oni pak... A z video šli baterkou nebo něco? No, jasný, no, oni potom, že jo, to je fabrika. To uvidíme, co myslel, no. Nikdo tam není. Tak jdeme. Jako dovnitř, jo. On tam spí, na týpek, že jo. Určitě. Já zkusím na ně zazvonit. Bando, pojď sem. Chceme se zeptat, jako jestli nás tam pustí, protože podle mapy to je v areálu tady té fabriky. Ale vrátné jako nikde, no. Ty jsi tam viděl předtím fréra? Ne, jenom jak svítí, že? Tak jsme si mysleli, že tam je. Tak asi nikde nebude. Protože jsme předtím koukali odsaď a prostě to vypadá, že tam někdo je. Tak jdeme se podívat, no, ještě tam. Jako dovnitř, jo. Někdo nás když tak vyhodí, ne?
Tak jako můžeme, no. Jsou z pistolí, vole. Jsou taky blbečci, co si myslíš, že jsou rangery. Ty vole, nevím, jako. Dobrá, našel z pistolí, vole. Víš, takový, vole, sekuritáci si myslí, že jsou policie České republiky. Jako já na ten taky nechci chodit nelegálně, ale tak třeba bychom tam někoho potkali. Ne, já jsem říkal lidem, že si šel jako za tím vrátným, že ho se zeptat, jestli tam můžeme. Tady není lidi. Ale tak jako zase reálně, když vejdeš vrátnicí, která je vole odemčená z jedné strany, z druhé strany, tak se nikam nevloupáváš, jo, no, a když půjdeme dovnitř, tak se můžeme kouknout po někom, koho potkáme. Ty, jak se to jmenuje? Jako příchod, odchod, no. Ale mohli jsme se kouknout po někom, kdo to, že jo. Kdo by nás třeba buď vyhodil, no, anebo by nám... On se nás zeptá, kudy jste přišli do vrátnicí, tam nikdo nebyl. No, tak a my za to můžeme, že to je otevřené. Od čeho je to vrátnice, jako na jednu stranu? Jako aby tady někdo byl, no. Možná na obchůzku. Aby se tam šel prostě kouknout. A nebo dáme cígu, počkáme třeba 5 minut. Počkáme, no, protože oni chodí na obchůzky, víš, ty vrátní kolikrát pípat čipem takovým. Tak počkáme, no, a když nikdo nepřijde, no tak to, tak... Když tak to projdeme, no, uvidíme. Tak to projdeme a uvidíme. Jinak jsem vyprávěl ještě tam o tom, jak jsme tam byli, jak jsi tam šel. Někdo spíš přijede, než někdo to. Jak tam vycházeli ty pofiderní lidi z té práce z té strany. Jako lidi na rovinu mi řekněte, co tady to je za fabriku, když já bych teďka chtěl, tak kdybych byl nějaký zloděj, jo, tak normálně reálně prostě tady normálně vykradete, jako. Tady prostě je vrátnice a vrátnice má být od toho, že má být hlídaný vstup i východ. Vy sem přijdete, oboje dveře jsou otevřený, jo, ve vrátnici se svítí, smrdí to tam přesně jako na vrátnici, nějaký starý zdechlý, ne fakt, přetopeno to tam. Nemáš tady vrátního, ale nemáš tady vrátního, vole, jo. A ty si můžeš normálně projít kdykoliv, ty vole, tam někomu, jako někdo by tam mohl projít někomu něco vzít, rozumíš? Ale podívej, vrátnice číslo 2, takže... Ta jednička byla tam a ta taky byla tam. No, ta jednička byla tam, jak jsme byli. No a to byla taky přece průchodná, ne? A největší halda je na tom, že tady nemají ani kamery, vole. Nemají tady jako vůbec. Rozumíš, takže jako ta firma je docela low budget, si myslím. Hodně low budget. No si dáme cígu a počkáme na chvilku, když tak to projdeme, no, uvidíme. Třeba někdo přijde. Jo, a tady to natočili lidé, přímo. Před jezdem do areálu. ŽH. Vystupte z vozidla, zaregistrujte se na vrátnici. No tak já bych chtěl být zvědavý, teďka kdybych jsem jel autem a chtěl bych se tam zaregistrovat, něco bych tam vez, jak se tam vůbec dostanu. Haló, ten kdo tady má svoji firmu a vidíte to video, zabezpečte si to, ty vole. Nebo aspoň vyhoďte vrátního, vole. Dobrý lidi, my chvilku počkáme a uvidíme se zase za chvíli, no. Dobré. Kde najdem? Jo, můžeme. On je Polák. No, mu tady dovolíme. Tady to slož, brácho. Máme se fakt nějaký tady, vole, ostraha, vole. Tady je někdo, vole. Je tam. Tam jsme tady, vole. To je feťáci sami, ještě vole, díleři. Zkus stáhnout. No. Dobrý. Slyší. Dobrý. Prosím vás, já mám otázku. Vrátního tady z té firmy nenajdeme nikde. Já jsem se chtěl zeptat tady někde v areálu, asi v tom areálu. Tam by měla být nějaká opuštěná klinika bývalá. To nevím. Že tam prodávají ryby. Jo. My točíme totiž to na YouTube, máme YouTubeový kanál a točíme jako duchy a tady ty věci. A tady má být právě v tom areálu nějaká opuštěná klinika. Máme i fotky, videa z toho. No ale chtěli jsme právě za vrátným, nebo jako jestli se tam dá nějak dostat, jenom projet, nebo... No svítí, ale nikdo tam není už asi hodinu. A myslíte, že bude mít problém s tím? Že by nám... Nevím. Já jsem nikdy tam nešel, nebo se s nima nešel, tak to já nevím. Dobroš, tak jo, tak uvidíme. Díky, naschle. Co? To možná ten Polák, ne, tam počkat s tím kamionákem. On tam čeká taky. No, on nepustil ještě, ne. Tak on rozumí, ne, trošku. A co s tím vykomunikuju? No, jestli tady u něj někdo byl, víš, třeba. Z té vrátnice. Jde tam dovnitř, no. No, jde No, spát. tady parkuje, vole. Jo, takhle.
No jasný. Frér tam chrápe na té vrátnici bez torka. Telefon mám i u sebe na vždycky, víš co. To když mu závisvání teďka telefon. Jo no, jsem mohl jí poslouchat, ne? Jdu tam. Jdu se kouknout s vámi, jestli tam něco nevyzvání. Jdi, zkus to, no. Já nevím, jak se otevřeš, já si otevřu. Jo. No. Tudy asi ne. Ty svítí právě tady vzadu, že jo? Nevyzvání tady telefon nikde. Až tady není kamera? Nic ne. Není ani vzadu, tam má taky nějakou židli. Tady nemá ani kamery, nic není. Není vůbec nic. Fejkový brácho. Ne, ale on tam nemá ani monitor na kamery, nic. Takže to jsou fejkový. To může být někde vzadu, jako no, ale... Ne, se tady střídají dětkové, když říkal i ten pán. Já nevím, no. Lidi, jak to vidíte, chcete se někoho legálně zeptat do fabrice a něco? Přítomných 49, no. Samozřejmě, že chápu, že chodíme tady buchý v kolik hodin. Ale tak i tak by tady měl být dva, aspoň ne, když se střídají. Ale přesně jako měl by tady prostě ten drátnej být, no. Ale jako vidíte, že prostě tady jsou otevřený dveře a tady taky. Prostě bez kontrolu. Já nevím, no. Tu jsme tady třeba hodinu, víš co, a někdo jako prostě dávno už bych jel domů, ale když už jsme se táhli, že o 4 hodiny cesty do domů, tak se mi tak nechce prostě pryč, jo. No jasně. Ale jako ty vole, takhle čo bez dovolení tam chodit přes víš jako vrátnici. Ne, to je lídaný objev, vole, a to nemá cenu tam chodit takhle, ale prostě já věřím tomu, že kdybychom teďka natrefili na toho vrátního, třeba na ní natrefíme, to uvidíte lidi. Já si myslím, že oni to jsou většinou takový starý dědečkové, víš, jako pánové, klidný, v klidu, takže by to mohlo být. Oni nemají stresující práci, víš co, nemají... Oni přijde kravin, hele už dá, ne? Počkej, už jde. To je tak, tak. To je Polák. Polák, to je Kycanská ráda jako do Kycane. A nejsem odsud. My hledáme vrátnýho. Nejdu? Nevím, jestli ta adresa, to jsi Polák, ne? No, adresu do roku. Jo, tak tady. Tu. No, čo? Thank you. Čau. Tady jako normální lidi si přijdou jak ten vrátný já, vole, s klukama. No, My jsme tady vrátný, takže jsme tu firmu. a frér nikde, to není možný, ty vole. Aby to je nechal otevřený, víš co, jen tak. Jdeš na obchůz, jak to zamkneš, ne všechno. To je nebylový fakt. Teď děláme těžký návod, ale jako nedává Ty nic. vole. Třeba usnul, vole. Člověk nebliká, ty vole. Jeď, nedělej, nebyla. Tam je. Ty se tam pohnul. Co je? Co? A můžu to čísla, víš? Co nevím. Nejsou, a to by mělo být na tom trak jako number, že jo? A co je tady to? To je zvonek, a... Zvonek a tím tě bude hovnu. No, zvoníš sem, že jo, na tu vrátnici. Já jsem viděl, že se
No?